Je Péro, zdraví tě Nero a já vás vítám při na další videa a tentokrát je to ze hry GTA 5 a zahrajeme si konkrétně online, což je vlastně multiplayer a vlastně rozhodl jsem, že bych mohl natáčet takovou sérii vlastně z GTAčka a nebude to teda konkrétně single player, ale vlastně bude to online, jelikož single vlastně natáčí, dá se říct, poměrně už hodně youtuberů a vlastně tak mi napadlo, že bych mohl natáčet online, kde bych robil různé blbosti, různé úkoly, na které bych se vás třeba zeptal, nebo vy byste mi na hodně dali třeba úkoly, tím pádem, což vlastně, tak což bych se, je. Ty vole, tam má inači vlasy. Je, to se netref. Sorry. Tak jo, tak tož by, ježiš, ona trošku odletěla. Já zkusím, jestli můžu říct Sparta. This is Sparta! Můžu tak na půl, nevadí. Každopádně chtěl bych se vás taktéž zeptat, co byste chtěli, abych dělal třeba do příště nějaké různé úkoly, co bych zde mohl splnit. Pokud klidně bych to mohl splnit i v tom, i v single playeru, pokud byste nerozplnil nějak v onlineu. A teda asi tak, vlastně už jsem se ptal vás na Facebook, co byste chtěli, abych tak dá se říct splnil. Někdo napsal vlastně skočku, někdo abych vylezl nahoru, někdo abych utíkal při policajty, ale jsou tam i úkoly, které se spíše je. Co mu. Jau! Sakra, tak jo. Jsem spíš, co by se mělo tak plnit asi v singlu. Takže já bych se zde pokusil aspoň na ten první díl to tak tady ukázat to město spíše, než zde ještě dělat ty úkoly, jelikož to je takovej, dá se říct, uvítací díl. No, dá se říct takový první díl. A tak to jsem chtěl, abych dělal hejsty, každopádně hejsty bych mohl do příště dělat. Určitě mi tak napište do komentáře, jestli chcete, abych ty hejsty dělal. Protože zde bylo vlastně přidané vlastně nové do onlineu, tak si myslím, že bych do příště mohl dělat i hejsty. Další věc je ta, že vlastně to GTAčko nebude asi měsíc vycházet, jakože vycházet bude, ale bude třeba tak jedno video za týden, nebude to vycházet nějak často, že bych dával třeba za týden 3 videa z toho GTAčka, jelikož mám trošku slabý procesor a tím pádem se mi to tak trošku vlastně laguje. Ne třeba, že laguje, ale když bych dělal nějaká akci, utíkat třeba před policajtama nebo tak, tak by se mi to trošku kousalo. To jedu na 40 fps vlastně a jen tak. 140, za 30 no. A vlastně na narození, což bude ke konci měsíce, bych si měl kupovat nový procesor, tím pádem bych to mohl potom mít asi lépej to GTAčko. A já vystřelím do toho, já vystřelím sotva do jednoho auta a už jdu po mě policajti. Se na to můžu vykašlat. Když jsme tady, já jsem se chtěl, a teďka ne, to jsem nechtěl, já tady narazím. Chtěl jsem si zajet, čem jsou fízlové, tady to je můj barák, teda můj apartmán. Sakra blbě. Jo, další věc je ta, počkej, já tam musím rychle dát ten. Tak. A rychle bych to, já to objedu radši. Je. Já jsem v pasti. Nevadí. Další věc je vlastně ta, že já už jsem to GTAčko vlastně hrál na PS3 ještě předtím, já už jsem řekl, okay. Na PS3 vlastně, když to teprve vyšlo a online už jsem tam teda párkrát hrál, takže vím vlastně o co se jedná a další věc je vlastně ta, že vlastně tam jsem si udělal už postavu, kterou vlastně můžete vidět tady, tady jsem si trochu upravil a vlastně když jsem si to aktivoval na Switch Clubu to GTAčko, tak jsem vlastně to, tak se mi ta postava vlastně z PS3 jakože z toho onlineu přemístila tady, tím pádem mám tady už 15. level a zase 9 FPS, super, nevadí. A mám tady už vlastně peníze, což je asi nějakých 40 nebo 40 tisíc, jestli jsem jistý. 49 tisíc, dobře, tak už jsem trošku přáněl. Takže se mi to vlastně přemístil už tady vlastně ty peníze a všechno, že jo. Tak jo, a vlastně mám tady tenhle apartman, který jsem tam vlastně koupil a jelikož chci zkusit nějaký ten hejst splnit, tohle auto je pěkné, ale odřené, tak já jeho odřu víc. Ježiš, nějaký otočku jsem ohodil. Ty vole! To mi dej. To je pěkné auto. Teďka se ho zaparkuju do garáže. Počkat. Jde vůbec do té garáže? A je trapný, tak to auto nechám tady prostě. Budu důvod, že mi nějakej neukrade. A proč? Já do té garáže tu dma, tak ty vado. Tak nevadí no. Rychle, to trvá. Mám tady nějaké auto. Ou, jinačí autička tady mám. Tak jo, jdeme opustit garáž, to se nemyslím, že tu dma. A jinak je vybavena, tady jsou prostě jinačí rádio. Čekajte tady. No, tam asi nic. Tak jo, já si zaběhnu k tomu. To je pak nějaká formule. Taková Ferrari.
Tak jo, já se jedu k výtahu, který mě odveze nahoru. Ano. Pojedeme nahoru a zkusíme nějaký ten hejt. Já teda tohle dělám teďka poprvé vlastně, takže uvidíme, zda to. Já se sem tak vydaří. A mám jinak buřínku a brýle, prostě takové sluneční brýle, takový frajer, ty krásu jsem. Tak jo, a pokud byste si chtěli někdo třeba se mnou zahrát to GTAčko a tak podobně třeba online, tak v popisku videa máte můj Steam, jak tady si mě můžete přidat, a tak teď tam, tak teď tam máte můj Social Club, což vlastně je na home, si mě tady můžete vlastně přidat. A to vidíte na Rock Games 1 a budete to mít vlastně i v tom. Budete to mít i v popisku videa. Tak jo, a já jdu teda dělat nějaký haste. Tak jo, jdeme plánovat. Kde jsi si sundal na to profesionálně buřinku? A já teďka nevím, jestli si budu moct splnit sám, nebo někdo se bude muset ke mně připojit. Každopádně několik tak k sobě vezmeme a uvidíme. Jo, tak on čeho hrál tedy na mobilu, ty kráso. Prostě on mají plnit hejsty a jo, aha, takže takhle. Takže to ale je asi nějaký open rank player 2. Tak jo, počkej, já. Difficulty bych mohl dát, já nechci dávat easy, já chci dát normál. Weapons dáme takhle, tak nakoupím. Ne, nechci ammo. Standard ammo. Confirm. Auto invade. A from current seizure. Jak si někoho pozvat, se někdo připojit třeba ke mně. Vidíte 15. level a nevím, proč tu postavu mám takhle začerněnou. No nevadí. A nevidím brýle, což je nice. Připojte se někdo ke mně. My friends. Friends. Sakra. Všechno. Tady tebe pozvu třeba. Tohle mám myslím z PS3 ještě přidaného. Pokud se nepletu. Vlastně z PS3. Crew members. Ten nikdo se asi nepřipojí, co? Takže dáme asi na to sami. Tak zmákneme to sami, prostě jdeme na haste a you need more players to play the haste setup. Aha, takže my musíme být dva, ty kraso. Takže já to nemůžu plnit sám. My friends. Já tady nikoho neodrám online přátelí nebo tak, abych to mohl plnit ten haste. Tak jo, uvidíme, zase někdo zkusit ke mně připojí, ale možná by mohl. Ne, nechci kvitovat job. A už si mě někdo napojuje. Někdo asi, co je v té crew, jako jsem já, no. Oh, takže už jsme dva, takže super. Tak jo, takže jdem asi plnit hejsty. Play. A jsme teda zase mi oba dva Češi, tak a on je trochu 67. level a je trochu lepší. A já nechám, proč mám ty postavy takhle zaty, začerněné, takové nigga. Vidím jenom oči, no. Nevadí, každopádně jdeme na to pomalu. Počkáme asi, až to startne a jdeme na to. Jdem povej to, tak jo. Jo, ona mi zvoní, jo. Chci říct, že ona mi zvoní u dveří, jo, takže OK. Takže jo. Aha, takže Lester. Ty kráso, jinačí frajer, jak přišel. Že teď se po... Je. Nějaký ten, nějaký... Jaký obrněnej, ty vole. Nějaký Schwarzenegger, ty, nebo nevím, nějaký Steven Seagal, nebo ty vole, prostě nějaký... Jaký Číňan, nebo Rusák, ty vole, jak máš ten culík. No do pytle. Okej, obrněný prostě v tom hábitu černém. To je pora, kdyby zrovna z letadla vyšel, kdyby mě prostě na sobě padák prostě na zádek. Takovej jakože, chápete, tak vždycky skáču z toho letadla ti týpci. No do pytle. Jo, jinačí týpek. Tak jo. Máš náš stulíka, by the way, jo? Každopádně, jak jsem říkal, jak budu mít nový procesor, tak bych to mohl jít i v lepší kvalitě, vlastně, jakože s více hardwareovým, ty vole, s požadavkami by to bylo prostě lepší, že po grafické stránce. Tak jo, a co, pojď na to nějak, nebo já nevím, já nečtu vůbec, co on píše, nebo čte, nebo říká teda. Ok, dobře, jsme pokecali, jdeme to. Já to kámo. Ty brýle jsou docela svek na mě. Tak jo, půjdeme plnit teda první haste. O což jste si hodně psali, tak uvidíme, jaké to bude, snad to bude nice, jestli mi to načítá. Hej, si dělám teda poprvé v GTAčku, protože vlastně na PS3 to ještě nebyl, na konzoli to vlastně nebylo, bylo to myslím, že až na PS, nebo já nevím, jestli tam vlastně přidali. Já totiž jsem tam dlouho nehrál to GTAčku, jsem to hrál naposled před půl rokem. Takže vůbec nevím, no. Každopádně uvidíte, ty vole. Jsem říkal, že utekl z letadla. To byl pilot, ty vogo. Kámo, jdem spolu. Já ti nebudu psát, sorry bro. Ty opaku. Mám jako z letadla. Je. Yeah. Kolik že dostanu? To, jak toho sakra vědět? Já nevím, napíšu mu nevím. Už nevím, tak jo, jedeme. Tak jo, budeme
řidiči a jedeme plnit hejst. Lester jede s náma, každopádně, tak jo. Chtěl bych nejročíka přesedl, ale jsme byli v káře. Bajtové, omlám se za moje profi drivers zkušenosti, ty vado, protože já řídit vůbec neumím. Tak jo, víte, co se mi tady docela líbí, ten, je. Jinak otočku jsme hodit. Ten 3D person mod, tak je tady tam letěte. Ale řídí se s tím úplně na prd, tak já s tím řídit rozhodně nebudu. Já bych si koukal, jak daleko jedeme, kolik kilometrů, ale ono to mám napsané zrovna, kde mám FPS s Frapsem, tak to asi moc neuvidím. Tak jo. Máme nějaké zbraně, snad jo. Máme micro SMG, pistol. Je. Yeah. Jo, my máme jinačí, ty vole, ten. Jinačí kver v inventu. No do pytle. Jsme ani nevěděli, že mám takovej kver. Tak tohle auto to bych nechtěl mít takovéhle, protože to vůbec neumí ty vole drivovat, to neumí vůbec řídit, já ti nechci teďka jumpnu. A nemůžu. Každopádně tak. Moje zkušenosti aka drivery z Nerory jsou opravdu špatné. Nevadí, každopádně nechci si vůbec, co nám říká Lester, ale tak nevadí. Tak jo. A jedeme, už to nebude daleko, protože já nechci zrovna jít nějakou extra... Velkou. Sorry guys. Stává se. Já myslím, že ho předjedu, ale tak nevadí. Jdeme teda dále. A potom tady podívám, jak to tady vypadá. Já teďka musím dělat bacha, aby po mě nejeli poldové, protože já nechci zrovna, aby jeli po mě poldové. Že asi tak. Když v tomhle díle jsem poprvé těch ještě nechtěl dělat, že já jsem chtěl spíše v tomto prvním díle říct pár informací a vlastně trošku si to je to město, ale hned jsme se rovno vrhli na ty hejsty, tak nevadí. Budem to strážit. Je, tak jo. Tak jo, nevadí, každopádně. Tak mohu vystřelit. Ne, ne, já nebudu střelit, protože já už vidím, že já prostě mám vystřelím do jedno a hnedka policajti zapnou sirény a a očividně jsme zde. Jo, mi jdem vykrást banku! No do pytle, mi jdem krás, ty kráso! Lesťo, dej nám nějaké instrukce a my to jdem vykrást. Kamera, ty vedu nějaká pobočka prostě od té banky, prostě Raiffeisen Bank, nebo já nevím, ty kráso. Ne, Lesťo, nech to na mě, já tam naběhnu, vezmu tu kasu, nebo ten trezor, vybombarduju ho a berem to. Aha, 167, 167, tak to si musíme zapamatovat. OK, OK, Lesťo. No do pytle, jak já tam naběhnu, tak já to tak vybombím, že nebo... Proč jdeme pryč? Já chtěl vybombit tu banku. Jo, to mi chcete říct, že my jsme se vlastně zde jenom podívat na tu banku. Prostě jenom kouknu, jak to tam vypadá a jedeme teďka zpátky do našeho baráku na... tak jo, dobře. V pohodě. Kdyby se ještě na ní podívat, jak to tam krásně vypadá. Že jsme okopnou ty prodavačky, co tam pracujou. A teďka si jedeme zpátky vlastně. To byl takový menší výlet prostě, co nám Lestia zařídil. Take Leicester to is fuck. Jo, tak jo, my ho máme ještě odvést, jo, takže on nemá jakože na taxík, jo. Proč si nemohl zavolat taxík a my ho musíme odvést sami. Pak mě na invoice znovu. OK, on chce, já bych se mohl přijat toho týpka. Vezmeme to tudma, OK. Já bych nemohl, jak se můžu přidat, já bych se mohl přijat nějak, ale já. Teďka nebudu na to. Bych nejradši vykradl tuhle budovu, kde mi to přijde jako banka, ale banka to asi není, co? Ale i tak bych nejradši vykradl. Protože se mi docela líbí. Je to čtvrtá v tom městě, jak se mi to laguje, no trošku, jako ne že laguje, ve videu to se nebude poznat, ale trošku to jede, jakože no, že ty dropy FPS, tak mi to hází, no. Ale tak každopádně, zatím to nevadí, zatím to v pohodě. Bych tě ještě hrál na full detail, ty kráso. Tak jo. Jak daleko to ještě, ale je, já nevím, co teďka... A jinak stavba. Já si pamatuju, že tahle stavba se staví v GTAčku už asi 2 roky a pořád ji nemůžu dostavět. Nevadí, asi se jim zasekl, asi nemají suroviny nebo nevím, prostě zasekl se jim stavba prostě, no. Ale tak nevadí, stává se, počkat, teďka nevím, jo. Jo, my máme odvést do tého factory, tady vlastně. OK, jo, takže my se tady vlastně probereme ten plán a pak pojedeme zpátky, dobře. Takže, shit, no to je shit. To je shit, moje driver zkušenosti jsou opravdu shit. To je pravda, no. Jo, aha, takže my jsme jeli za nějakou holkou.
Je, my mám ještě odvést tady to. Jo, my musíme až zaparkovat to auto. Říkáš, to ti nebudu parkovat, tyhle přímo do toho pruhu. Řídím, kámo. Já. No do prdele. Jak jsme vás sklonili na zem. Lestiu. Jo, takže my jsme jeli pro tuhle káru sem a jedeme zase zpátky, jo. Seriously. To bych tě zhodil ještě jednu, Lestiu. My jsme vyzvedli tu holku prostě, tak Lester ten, ok, jakože pojď, a proč ona nevzala taxík? Prostě takový chudáci tady, že nemají ani na ten taxík, nebo ne taxík, ale mohla tam dojet sama za náma, že? A my jsme museli pro tohle auto přijet, ale ne počkat, přijde mi, že to je blíž teďka, nebo? Přijde mi, že předtím jsme to nějak objížděli a že teďka už jdeme jenom rovnou cestou a tohle Ferrari bych si vzal! Ty krás, to bylo nice autíčko, vím, že to asi Ferrari ne. Sorry. Takže tady pojedeme těma uličkama a oni se tady povídají s Lestiou a asi tady s naším charakterem a s Tomíkem, nebo jak se jmenuje ten vedle nás. Jede s náma vůbec? Já nevím. Jede snad ten pilot jeden. Který utekl prostě z letecké školy, nebo prostě z letadla určitě vyskočil. Jeď auto! Do pytle, nejradši bych teďka tady tohle sejmul, ale už je mrtvej. Nejradši, ale tak nevadí. Jo, takže my jedeme k našemu apartmánu a... Dobře. Takže teďka jsme jeli k našemu apartmánu, máme odvést to auto do garáže, ok. Dobře, takže odjedeme teda do garáže a co bude dále? You completed heist set two missions. To byl celý heist? Platinum! To je lepší než gold, nice. Já jsem byl tak natěšený, že vykrádáme banku. A ono. A máme level up, takže nice. A ono. To chtělo jenom, aby jsme tu banku očíhli, ty prodavačky, co tam pracujou. Zajeli pro auto, zavezli ho do garáže. To bylo všechno, jo. Nebo že něco tam nakonec bylo asi. Zavři, kámo, jo, hlavně s tím netřískej, protože ty dveře se blbnou, jo, takže aby náhodou se nevylomily. Tak jo. Co, ukaž, co máme v té bedně, aspoň toho, že tam budou nějaká cashos nebo něco dobrého. Za to bude něco nice. Yes, yes, jak potetovaná ženská. Oh, takže ona tam bude teďka kreslit nějaké obrázky, nějaké náčrtky tam pojede. Prostě takový drsňák, prostě teďka bez té masky, že jo. Pilot jeden. Jo, tak to zvlákla docela za krátkou dobu, no. Aha, je potřebujeme kudu. Jo, tak jo, my jsme tu banku teďka očíhli a v příštím díle bychom mohli tu banku i to konečně vykrást třeba, co vy na to? Myslím si, že to nemusí být špatné jít potom vykrást. Oni už jenom vyfotili a vlastně pak já si půjdem nějak vyloupit, no. Chtěl by to peníze, dobrá mapa tam to je. Proč to zaškrtla, nevím. Na to vůbec nečtu, co říkají. Jo. Jo, to je tabule, chápu. Bank jobs, ok, nice. You must first cover by and by. Okay. Tak jo. Kaž na to asi kašku na ten heist. Nebo to je všechno, já nevím. You must complete all set of missions listed welcome to the heist final. Some set of ok. Takže vlastně asi příští, jak to budeme teda plnit ten heist, tak to budeme vykrást tu banku. Jo, mě tady ukazuje teda ta heist místnost. Are you is gear vapors and glove? Aha, tady mám teda zbraně a oblečení asi. Jo, že tady mám všechny zbraně asi k hejstu nebo od... No, tak. Aha. Dobře, pojď. Ok. Co teda ukazuje ta hejst místnost? To je co? Saturday, say set to mission to play.
Ale já teďka už nejdu teda hejst. Yep, tak jo. Hej, jsme teda splnili a půjde vás pomalu na ten, ale se musí hodit v podstavě teda, což bude zase asi trvat trochu chvilku. Nevadí. Tak jo, super. Takže jo, jsme tady s Tomíkem, ale já si myslím, že bych to tady mohl už ukončit, vlastně. V příštím videu bychom si vlastně mali splnit nějaké další úkoly, tím pádem vlastně mi určitě napište do komentářů, co chcete, abych do příště splnil vlastně za různé úkoly, ať třeba někam dojedu, něco prostě udělám před policajtama nebo tak. A já se budu snažit v dalších videích z GTA 5 online splnit. Takže jo, doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak určitě zabijte zachat like. Pokud ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte. Pokud byste chtěli co nejdříve další video z GTA 5 online, tak byste museli mít alespoň 555 likeů, řekněme. A já už si uvidím všeho videa. Takže čaute.